Nazdárek lidičky, vy se mi kejvete, vy se mi normálně kejvete, já nechci, abyste se mi kejvali, to šupnu někam poudál, když mám ta střecha je kulatá, že jo, moment, já si vás vyrovnám a hned to bude, hodně je tam špunt, dobrý, kejvete se mi, nekejvete, takže nazdárek lidičky, zdravím vás, tohle video bude asi spíš takový trošku ukecanější. Vlastně ani nevím, o čem mám mluvit, že jo. Spíš co nás čeká, co nás nemine, protože už máme hotový kolečka do převodovky. Takže se co nevidět můžete těšit na skládání našich převodovek, což si myslím, že asi bude záležitost několika videí. A stejně ve finále určitě budu mít 5 kovaltů dozadu a jeden dopředu, při nejlepším. No, a hodně se mi tam ptáte na hráška, jestli budou nějaký drifty na sněhu a tak. Hlejte se, mrzne jak praští, dělat se mi nic nechce, hráška se mi sundala taky nechce. Ještě uvidíme, co bude s tím sněhem, jaký bude počasí. Myslím si, že ale spíš ne. Moment, jo, důležitá věc. No, takže asi u hráškovi takhle. No, a co dál? Jo. Pro pyrotechnika vlastně, ty si chtěl ty světýlka. Já ti to vzad nebudu, holejte se, ale když já to mám tady vedle sebe, tak já nevím, jaký technický údaje si chtěl mít. O těch světlech, jsou to tyhle ty. Mívají je v Lidlu. Svítí až 8 hodin na eko, to znamená 5 LED diod, bohatě to stačí na pohybový čidlo přes nos, krásně to osvítí, já nevím, 10 metrů minimálně. Pohybový čidlo zapíná od 5 zhruba do 12 metrů, rozpětí asi 180 stupňů. Ano. Svítí na to pohybový chytlo, to svítí minutu a půl. A je to i do extrémních mrazů po 20 stupňů, což se teď zrovna hodí, jako jo. A jsou v tom normálně nabíjecí baterky. A dodávají se v tom, takže bez problémů. Solárko to v pohodě zvládne. Jinak nevím, co bych o tom řekl, jsou fakt bomba. Mě už tady šlape jedno, já nevím, x let a opravdu super. A pak jsou tady ještě jedny, které vůbec nejsou špatný. Je to takovýhle mrzáček a dokáže to taky pěkně svítit. Jsem dával sestram na chatu, má je švagr na chatě. Připevní se to jenom takhle. A vlastně tady je solárko, tady to jenom obráceně, tady je solárko. Tady to svítí pohybový čidlo. Vůbec nejsou špatný. Netuším, kde se sehnal se ženou, ale myslím si, že to bude asi taky Lidl. Alebo někde prostě internet. Je to takhle, jako můžu. Co to vůbec je zač? Samozřejmě všechno je Čína, jo. Ale tyhle ty teda velký, ty šlapou úplně bezvadně, tu ty už jsou vyzkoušeny taky pár let, taky šlapou. Ještě jeden dotaz vím, že jsem tam vůbec nezodpověděl a vůbec nevím kerej. Je vás moc, snažím se vždycky aspoň něco odpovědět a jo, Flexa, to je docela věc. Flexa je tenhle malý mrzák. Je to Black & Decker. Abych nekecal, dostal jsem ho k 35. Určitě. To znamená, že 9 let už šlape. A tím jsem zodpověděl otázku, kolik mě je let. Robin je na tom pořád stejně. Z nádrže je odkládací pult. Poslední, co udělal, jsou ty henty, na ty pásy henty. A Vítě tady něco vyváděl, to uvidíte ve Vítěvou vlogu. Celočko je fuč, to si půjčoval z Denda na favorita.
Jinak z Dendo teda nějaký video, co? Ne? Jo? No jinak tady mají obrušený blatníky, bordel jako vždy, furt, neustále. To se, na tom se nic nemění a nezmění. Pak bych měl ještě jedno takový tajemství, který ale fakt neprozradím. Zítra pojedeme se podívat do jedné takové stodoly, kde čeká jeden takový poklad. A jak to dopadne, to určitě taky uvidíte ve videu. A jestli to dopadne dobře, tak budeme my s Robinem určitě čumět. A jsem zvědavý, jak budete čumět vy. Chtěl mám jednu takovou věcičku, jako je to asi 2 dny zpět, mi padlo 500 000 zhlédnutí. Což je úplně teda super, já děkuju. A dokonce mi padlo 3900 odběratelů, teď jich tam mám 3911, takže odebíráte, já jsem teda úplně šťastný, bomba, koukáte na to. Takže mi to tam sdílejte, ať to tam trošku lítá. Je to super, je to bomba. No, a vlastně začne éra hráška za chvilku, jestli pominou ty mrazy, takže se do toho nějak pustíme a opět půjde motor ven, dodělá se ta převodovka a pak teda zase nějaký ty testy. Doufám, že v tom březnu klapne ta testovací dráha, ta trať, že teda se tam sejdem s Jirkou, se Zdenkem a já minimálně, protože když koukám na tohle, tak asi Robi ne. Kluci Kamil s Mírou s tím trošku teda zašli hejbat, ale myslím si, že taky ne, což teda mi mrzí. Hold příští rok, to tam rozjedem naplno. A od toho března to bude docela už nadupaný, protože v dubnu se jede Kramolín rally, takže tam bych určitě nechtěl chybět. Loni vlastně jsme neprošli s hráškem technickou, takže teď by to mělo být v pořádku. Takže teď by se mi ten Kramolín moc chtělo jet, takže pořád říkám takže, ty vole. Tak a takže. A nemůžu se to odnaučit. Takže mi to odnaučte nějak. Ty vole, kdyby ten foťák měl nějakou flusačku a řekl bych tak, nebo takže, abych jednu dostal, co? Dobrý. No, takže ten Kramolín, takže. No, na jaře v dublu rally Kramolín, tam bych chtěl moc bejt. A doufám teda, že tam pojedu se snachou, tím zdravím Páju, co Pájo, konečně to došoupnem. Mimochodem ve Speedru mají helmy v akci, takže jak, zase takže, když kejvneš, tak jedem a zkusíme, koupíme. Co bych vám ještě tak jako mohl říct? Jak víte, tak mám ty Apollo. Tak scháním sliky, 4 kousky, 185, 60 na 13. Kdybyste něco měl, třeba i světějšího, ozvěte se mi. A jinak teda nový klidně, ale rozumná cena, takže nechci kupovat nic kolem 5000 a 4000 a tak. Takže pořád s Robinem hledáme, pošilháváme něco rozumného. I když teda mám jedny vyhlídlí a furt se rozhoduju, tak uvidíme, ale kdyby náhodou někdo jste něco měl, pozvěte se mi, možná se domluvíme. Jhod Luhlanský mi odeslal žádost o přátelství. Jhod, zdar, já tě zdravím, ale momentálně teď zrovna žádost přijímám. Já tě zdravím, Jhode. Lidi, koukněte na kanál. Ne, mám ho tady.
Takže ještě jednou zdravím retarda. Právě jsem přijal tvojí žádost o přátelství na Facebooku. Výborně, můžem popsat, pokecat. Zde je jeho stránka na YouTube, koukněte, je to bomba, je to bomba. Je to člověk, který mi hodně baví. Takhle, když jako vždycky kouknu nějaký videjko, tak hned mám lepší náladu. Chci vám ukázat, jak je venku, ráno bylo nádherně. Potil jsem, zmrznul jsem. Fakt je zima, sledujte to. Nahoru pěkná účka. Tak lidi, to bude pro dnešek všechno. Já se s váma nerad sice loučím, ale ještě mi říkají povinnosti. Se budu muset rozloučit, no. Co já s váma mám dělat? No. Chtěli něco vědět konkrétního, tak mi to pojď tohle video napište. A já udělám, potom si to nějak sepíšu, nebo si to tady prostě zapnu a odpovím na ty otázky prostě pod tímhle videem, co byste chtěli vědět ohledně týmu, ohledně mě, rovina kluků, co budu vědět, odpovím, co ne, tak třeba jim rovnou zavolám a odpoví si oni telefonem, což by teda taky šlo. No, takže já mizím, vy se mějte fajn. Ještě teda dodatečně, sice už je to dost pozdě, už jsem vám přál s Robinem, tak do toho nového roku hlavně zdravíčko, štěstí je třeba taky, že jo, s tím Titanikem, znáte to. No a hodně těch ujetých kilometrů a hlavně všechno ve zdraví, přežijte to, nazdar, ahoj, mějte se, čau a díky.